Ve středu 18. března proběhl v brněnském klubu Mercy souboj univerzitních kapel. Pojďte se podívat, jak to probíhalo. Já bych se chtěla zeptat, jak jste si užili dnešní atmosféru? Dneska to bylo fakt super, fakt. Sice jsme hráli v malém klubu oproti minulému roku, ale myslím, že to tomu jenom přidalo na té atmosféře, protože přece jenom ti lidi v menším prostoru se cítí líp, šlo to i vidět. A jsme moc rádi, že jsme tady mohli vystoupit před Brňákama, je to vždycky podsta. Chtěla zeptat, kde berete inspiraci na svoje písničky? Inspiraci jsou samozřejmě z lásek našich bývalých i současných, ze zlomených srdcí a tak dále, jak to bývá. Ano, je to každý den, co, když mi něco napadne, něco se stane, já píšu většinou, když jsem naštvaný, jo? A ožrali. Mercy pro Muni TV, Diana Dulínková.